Otočte se, všichni se otočte! Start! Je to tady. 109. Velká pardubická České pojišťovny byla odstartována a poměrně rychle. Ten začátek je hodně svižný. Nejlépe začíná Bělovodsk s Janem Havlíčkem. Je tam také Lyrik, Celestáno úplně vzadu, Bělouš, Epaulet. Vzadu jsou také Angličané, Irish Stamp a Dennistown Thriller, to je vlastně Ir, ale na špici teď Risk of Thunder. Risk of Thunder a s číslem 17 Debič, s trojkou Bělovodsk, dále Celestáno, malý vodní příkop, zatím v dostihu pokračuje všech 16 koní. Na posledních dvou místech Peruán a Epaulet, takhle začínal Peruán i loni. Velký Taxisův příkop, na to se těšíme rok co rok. Pouze jednou v celé sezóně se skáče Velký Taxis při Velké Pardubické. Risk of Thunder s Kenem Wheelanem na prvním místě, dále Dennistown Thriller a Bělovodsk. Risk of Thunder skáče daleko, nepadá skoro nikdo. Lizing s Dušanem Andrésem. Jediný Lizing s Dušanem Andrésem končí na Velkém Taxisu. Irská lavice. Tu má Risk of Thunder zmáklou dokonale, za ním Dennistown Thriller, oba dva Irové začali hodně ostře. Peruán a Epaulet na posledních místech, mají čas. Ale náskok obou Irů je obrovský. Risk of Thunder a žokej Ken Whelan a za ním Dennistown Thriller a Jiří Kameníček. Popkovický skok, vzpomínáte, co se tady stalo loni. Věřme, že se to nebude opakovat. Risk of Thunder první, Dennistown Thriller druhý. Celestáno tam měl drobné problémy, ale jde přes, všichni jdou přes, i Peruán a podle všeho i Epaulet. Tady je loňský vítěz Peruán se Zdenkem Matysíkem s velikým odstupem za vedoucí dvojicí. Tady někde popletl Richard Dunwoody v sedle Risk of Thundera kurz v loňském roce. Ale největší zádrhel tohoto irského koně byl na Malých Zahrádkách. Tam ten volný kůň bez jezdce, to je Lizing, který schodil Dušana Andrése na Taxisu. Irish Stamp s dvojkou se posouvá dopředu. Je tam také Vronsky, Debič, Celestáno, Grebec, ale daleko vepředu Risk of Thunder a Dennistown Thriller. Toto bude klíčový moment pro irské koně. Malé zahrádky a pak ještě velké. Tak co Risk of Thunder? Podívejte se, má problémy znovu. Málem se nestačil odrazit ke druhému skoku, ale Ken Whelan ho dokázal udržet. Zřejmě amatér André Boget z Azdele Chasserie skončil na Malých Zahrádkách, takže se dostal nejdál zatím ve Velké Pardubické. Už jsem říkal, že skončil 4krát na Taxisu, jednou na irské lavici, teď tedy na Malých Zahrádkách v sedle Azdele Chasserie. Ve vedení se slušným náskokem irská dvojice Risk of Thunder a Dennistown Thriller. Ale v sedle druhého Ira je český jezdec Jiří Kameníček. Peruán se posouvá dopředu na takzvaném náměstí, skoro na třetí místo vedle Grebce a Celestána. Je tam také Debič, Vronsky, Bělovodsk, britský Irish Stamp a Lyrik s Pavlem Složilem. Začíná se zpomalovat, podívejte se, jak Ken Whelan bere trochu zpět Risk of Thundera. Jako kdyby přepálili ten začátek, tam padá Celestáno a také Debič. Celestáno a Debič. Tak to je nečekané. Risk of Thunder a Dennistown Thriller teď trochu zvolnili. Koně se jim uklidnili. Na třetím místě Peruán, čtvrtý Bělovodsk, dále Grebec, Lyrik, Vronsky, Happy Star, Irish Stamp. Je tam také Barrow, St. Roger a Epaulet. Grebec byl svým jezdcem Františkem Jasinským zadržen v průběhu dostihu před živým plotem na oranici. Takže pokračuje se bez Grebce, bez Debiče, bez Celestána, bez Azdele Chasserie a bez Lizinka. Další živý plot, Risk of Thunder, Dennistown Thriller a Peruán, vedoucí trojce. Jako poslední Epaulet s Juriem Feodosiadiem. Jezdci budou točit na pravou ruku na Poplerův skok. Zavedení favorita číslo 1 Risk of Thunder s Kenem Whelanem. Dennistown Thriller s Jiřím Kameníčkem na druhém místě. To by byl opravdu neskutečný příběh, jak Kameníček k vítězství přišel, kdyby se podařil triumf irského Dennistown Thrillera. Jezdecká rošáda na poslední chvíli, ale zatím je za námi teprve polovina dostihu.
drop neboli seskok. Risk of Thunder, Dennis Town Thriller. Už jsou tam také Lyrik, Vronsky a Peruán. Zkušení, Matisík, složil, Váňa. Bude to náročné pro Iry. Hodí celý dostih. Naopak velice chytře si počíná nejzkušenější ze všech jezdců, ze všech zahraničních jezdců Adrian Maguire v sedle Irish Tempa, zelenobílé pruhy, oranžová čapka, kamenná zeď, stále oba Irové, Risk of Thunder a Dennis Town Thriller. Ta skupinka se blíží na hadí příkop, možná zlomový bod, možná ale ne. Tak co se stane? Irové jsou skvělí skokani. Peruán jde třetí, Vronsky čtvrtý, Bělovoc pátý. Tady Lyrik s Irish Tempem. Irish Temp má velice solidní finish. A Adrian Maguire vyhrál ve své krátké kariéře 850 dostihů. Risk of Thunder a Dennis Town Thriller na velké vodě. Tyto překážky Irům nedělají problémy. Peruán se posouvá dopředu, trochu tam zaškobrtl Irish Temp, tady skákala Happy Star. Ten odstup Irů je stále znatelný, ale není tak velký jako na začátku. Pozor, Bělovock s Janem Havlíčkem zrychluje. Malý Taxis a Peruán jde přes Dennis Town Thrillera na druhé místo. Risk of Thunder první, Peruán druhý, Bělovock třetí. Peruán možná nečekaně brzy vepředu. V této době se ještě vozil za Marketplacem v loňském roce, ale pak přišel jeho zdrcující konec. Epaulet podle všeho na posledním místě. Tak, největší zahraniční a největší český favorit na prvních dvou místech. Peruán a Risk of Thunder. Zdeněk Matisík, černožluté pruhy, Ken Whelan, modrý dres a bílé šerpy, suchý příkop. Třetí Bělovoc, čtvrtý Vronsky, pátý Dennis Town Thriller, ten trochu odpadl. Pak je tam St. Roger s Peterem Gémem. St. Roger má také fantastický finish. Ano, jak slyšíte, pardubické závodiště aplauduje při vyslovení dvou jmen Risk of Thunder a Peruán. Všichni se těší na tento souboj, ale ještě je pár metrů do cíle. A slovy pár, rozumě ještě několik překážek, protože cíl se zdaleka ještě neblíží. Risk of Thunder a Peruán. Živý plot u hangáru. Bez potíží, stejně jako Bělovock a Vronsky. Dennis Town Thriller je pátý, pak je tam St. Roger. Irish Temp se posouvá dopředu s Adrianem Maguirem. Dále Lyrik a Barrow. Že by chytal Risk of Thunder, ne snad druhý dek, ale další zrychlení. Výborně se drží Bělovock, je třetí, teď Risk of Thunder zrychluje. Vronsky je čtvrtý, St. Roger se posouvá na pátou pozici. Poslední těžká překážka kurzu Velké Pardubické, mezitím byl zadržen Epaulet, Risk of Thunder a Peruán. Havlův skok. Pak už bude rozhodovat fyzická kondice a síly v závěru. Všichni jdou přes, stejně jako Vronsky na čtvrtém místě s Josefem Váňou. Dobře vypadá Bělovock s Janem Havlíčkem na třetím místě. Risk of Thunder a Peruán. Bělovock je třetí. Čtvrtý Vronsky. Pátý Dennis Town Thriller. Proutěná překážka. Stále Risk of Thunder vodí dostih. Teď nastupuje Zdeněk Matisík s Peruánem. Risk of Thunder a Peruán. Že by Peruán zopakoval loňské vítězství. Vypadá velice dobře. Bělovock si kontroluje třetí místo. Můžeme se těšit na souboj Ken Whelan versus Zdeněk Matisík. Předposlední proutěná překážka. Hlava Risk of Thunder a Peruán odcházejí od zbytku pole. Budou sami bojovat o vítězství. Bude to Risk of Thunder nebo Peruán. Peruán jde dopředu. Tak jaká bude cílová rovina? Ken Whelan a Zdeněk Matisík. Ken Whelan už pobízí svého koně bičíkem. Peruán skáče jako první poslední proutěnou překážku. Peruán a Risk of Thunder. Vypadá to, že Peruán zopakuje loňské vítězství. Zdeněk Matisík se ohlíží a je to jasné. Český chov poráží irského Risk of Thundera. Peruán je ve skvělé formě. Nevadilo mu bahno, nevadilo mu měcho, nevadil mu déšť. Další vítězství Peruána, další vítězství Zdeňka Matisíka. Risk of Thunder je poražen, ale je druhý. To je samozřejmě také pěkný úspěch. Třetí Bělovock, čtvrtý Barrow s Vlastimilem Špálkem. Konečně Vlastimil dokončil Velkou Pardubickou. Znovu na pátém místě Lyrik. Šestý Vronsky.
Na 7. pozici Happy Star, na 8. Dennis Town Thriller a na 9. projde cílem St. Roger. Těchto 9 koní dokončilo letošní 9. ročník Velké Pardubické.